Psí útulek u Šmudliny v Tachově je znovu obsazený téměř do posledního místa. Před časem tady sice měli pár volných kotců a nabízeli pomoc kolegům v okolí, s příjmy se ale poté doslova roztrhl pytel a útulek měl během pár dní 5 nových obyvatel. Máme plno, máme pouze jeden kotec pro městskou policii, který mají k dispozici volný, a 2 pejsky máme v dočasných péčích, ale jinak je kapacita útulku naplněná. Nováčkem u Šmudliny je například psí senior Bobík. Jeho předchozím domovem byla vesnička nedaleko Tachova. Bobíkův páníček ale bohužel zemřel. Je to nádherný pejsek menšího vzrůstu a jsme rádi, že máme takového malého pejska, protože veřejnost ho chodí ráda venčit a můžou se s ním projít i malé děti. V uplynulých dnech Bobík absolvoval preventivní prohlídky u veterináře. Nový domov se pro něj začne hledat už brzy. Je mu zhruba 15 let, ale jak říkám, je to pouze odhad lidí ze vsi. A zkrátka je to pejsek senior, celkem nenáročný na pohyb a podobně. Ovšem musí se udržovat jeho srst a dodržovat dieta, kterou nyní užívá. Šmudlina je aktuálně domovem také pro pavlovického Míšu, 9letého křížence s vyrovnanou a klidnou povahou. Je to úžasný, mazlivý, skvělý pejsek. Když k němu někdo přijde, že by ho chtěl vyvenčit, tak se strašně těší, miluje děti, takže je to opět náš top pejsek pro veřejnost, protože můžou přijít maminky s dětmi. Míša má děti strašně rád, má rád pozornost a už mu nový domov hledáme, zatím se nikdo neozývá, takže uvidíme, snad brzy najde náš Míša nový domov. O tom, jak by to mělo u nových páníčků vypadat, mají v útulku jasnou představu. Míša by byl spokojený jak v bytě, tak u rodinného domečku se zahrádkou. Chtěli bychom, aby spal v teple, protože má za sebou nějaké promrzlé noci a dny, takže jeho zdravotní stav při příjmu nebyl úplně dobrý, takže bychom byli rádi, kdyby se Míša povaloval někde na gaučíku nebo v pelíšku tepla domova, a doufáme, že brzy najde nový domov. Zatímco Bobík i pavlovický Míša jsou umístěni přímo v útulku, další krasavec jménem Argo je v takzvané dočasné péči u paní Elišky na Sokolovsku. Jedná se opět o psího seniora, který s lidmi bohužel zažil své. Eliška dlouhé měsíce bojovala za to, aby majitele Arga vydali. Bohužel nedařilo se, dokud se zajímaly úřady a příslušné orgány o jeho stav, tak ho majitelé drželi tak nějak v dobré kondici. Bohužel je to asi 2 týdny, kdy Eliška venčila své psy a našla Arga doslova vyhublého na kost a pejsek byl opravdu v žalostných podmínkách chován a my nyní jsme mu nabídli pomoc a hradíme veterinu, bereme ho po různých vyšetřeních a doufáme, že se brzy zotaví a budeme mu hledat nový domov. Gabriela Jägerová přidala také informace, jak je to v současné době s venčením útulkových obyvatel a jaká platí pravidla. My doufáme, že se lidé nebudou bát chodit ke Šmudlině venčit. Vlastně pokračujeme v tom opatření, které jsme měli doteď. To znamená, že když k nám chcete přijít venčit, počkáte před brankou, my vám vybereme pejska podle vašich fyzických možností, řekneme, kam můžete jít na procházku a za jak dlouho se asi tak máte vrátit. Takže doufáme, že lidé budou dále chodit. Akorát bychom chtěli, aby lidé přicházeli k nám zdraví a měli vlastně ochranu dýchacích cest. Vzhledem k aktuálně platným omezením pohybu bude venčení v těchto dnech na Tachovácích. Přes polní fanoušky my budeme informovat o novinkách na našich sociálních sítích, jako to už doteď děláme, a já doufám, že brzy se všichni ve zdraví a v pořádku zase sejdeme.